Již po 20. se sešli občané Mouřínova a Přespolní 25. prosince na první svátek vánoční k setkání u Betléma. Zde zaspíval vánoční koledy Mouřinovský pěvecký sbor dospělých, doplněný o zpěváky z Bučovic pod vedením Marie Vintrové a sbor dětí pod vedením Marcely Kalivodové za hudebního doprovodu Lenky Ledvinové. Zpěváčkové zpívají, napadá do očí čas lásky vánoční. Vyšujem vám štěstí zdraví, svaté Boží požehnání, požehnání tomu domu, co dobrého všecko k tomu. Co to znamená medle nového? Neviděl jsem tak nebe jasného. Hvězdy překrásně svítí, musí to něco býti, musí to něco býti. Hvězdy překrásně svítí, musí to něco býti, musí to něco býti. Ptáčkové hlasem líbým zpívají, pastýři o půl noci troubějí.